Tak vás všechny vítám u dnešního pokračování výuky nebo tutoriálu v Unity 3D. Budeme pokračovat v naší 2D hře. Tak doufám, že zvuk je v pořádku, že všichni slyší a vidět. Tak, můžeme začít. Takže nejdřív se podíváme na to, kde jsme minule skončili. Takže máme tu několik objektů. Pustíme si to a uvidíme, co se děje. Tak, padají nám meteority, ty fungují, zastavují se, ale tady už vidíme první problém, že ten satelit je jakoby výše než ten pes, což vypadá hodně divně. Takže když mačkáme tlačítka do boku, tak ten pes sice reaguje, ale je to takový hrozně spožděný, není to moc rychlý. Tak to si ještě taky vylepšíme a co si vylepšíme, tak když pes vyskočí, tak on může pořád skákat dál a přitom vlastně ale není na zemi. Takže taky jakoby fyzikální nesmysl. Ještě k tomu, máme k němu sice vytvořené animace, ale ty se vůbec nepřehrávají. Takže pokusíme se dneska napojit animace na ten kód toho ovládání. A asi můžeme takhle začít. Uvidíme, kolik toho stihneme. A podle toho se přizpůsobíme. Takže, začneme asi tím, že ten satelit je výše než ten pes, což nechceme. Jak na to? Tak už známe určitě sorting layers, takže bude to někde v nich. Tak, takže můžeme přejít do nějakých layers, sorting layers, takže klikneme si na některý z těch spriteů a klidně klikneme na Add Sorting Layer, ono to s cenou nepřidá, ale hodí nás to tam, kde chceme být. Tak a tady vidíme, že vrstva pro hráče je níže než Playable Items. Tak to je ten problém. Sice to zní logicky, že ty Playable Items by měly být výše, ale my chceme mít úplně nejvýše toho hráče, takže jenom drag and drop si to změníme, uložíme a spustíme, koukneme se, co to udělalo. Tak, už vidíme, že teď už je to správně. Pes je výše. Tak, to je daleko lepší. Tak, co tu máme dál? Máme tu, dál tu máme to ovládání toho psa. Je to takové zpomalené. Asi bychom si to chtěli trochu vylepšit. Tak, přejdeme do Assets, Script. A otevřem si ten náš skript, který jsme minule rozpracovali. Já se dneska pokusím jít trochu pomalej než minule. I pro ty, co ještě v programování nejsou tak zběhlí, tak aby to také stíhali. Tak už se nám to připravuje, nabíhá nám to a tady máme ten náš minulý kód. Tak, vložíme to. Takže, ten náš minulý kód. V podstatě, aby jsme se trošku zopakovali, tak v minulém kódu měli jsme dvě proměnné. Movement speed, to je rychlost toho pohybu do boku, a jump speed, rychlost pohybu nahoru. Pak jsme měli taky proměnou rigid body, která nám uchovávala odkaz na tu komponentu rigid body v tom hráči. V metodě start jsme si tu proměnou rb, tak do ní jsme si přiřadili to rigid body z toho hráče, tu komponentu pomocí get component, protože jak už jsem říkal, v Unity neexistuje nic jako new rigid body a tak dále přímo tady nahoře, protože používá trochu jiný systém práce s objekty. Pak v metodě update už jsme pracovali s ovládáním nebo se vstupem od uživatele. A to nejdřív tak, jinak update se spouští pravidelně každý snímek té hry, takže je to vlastně ten herní cyklus. Nejdřív jsme si vytvořili proměnu horizontal input, která nám uchovávala, kam ten hráč chce, jestli chce doprava, doleva. A to pomocí
manažeru pro input a ten má metodu getAxis, takže díky tomu jsme získali horizontální osu a Unity jakoby ví, že horizontální osa se ovládá buď to pomocí šipek do stran nebo pomocí AD. Takže automaticky, když dáme getAxis horizontal, tak kdykoliv hráč stiskne AD nebo šipky do stran, tak se to převede na tu hodnotu v input getAxis. A převede se to na hodnotu od minus jedničky do jedničky. Takže nula logicky je stojící, není žádný vstup. Minus jednička jde doleva, jednička doprava. To jsme použili pak v metodě addForce, takže na to rigidbody, co je to fyzikální vlastnost, fyzikální komponenta a na ní můžeme aplikovat nějakou sílu, takže jakoby ten objekt může tlačit nějakou silou, nebo může na něj působit nějaká síla. Právě díky tu můžeme přidávat pomocí addForce. A ta síla byla složená z pohybu do strany, doprava, krát movement speed, takže definovali jsme si, jak rychle se pohybuje do těch stran, krát ten horizontal input a ten nám vlastně dělal to, že když ten uživatel mačkal jenom trošku, tak se ten pes pohybuje pomalu a když to drží pořádně, tak vlastně se to násobí celou tou jedničkou nebo minus jedničkou. A díky tomu jde na plnou rychlost. A zároveň, protože to je minus jednička a jednička, tak nám to otáčí i jakoby ten směr. Protože to right je jakoby jednotkový vektor a díky tomu se otočí do protisměru. Pak jsme použili podmínku. V té podmínce jsme zase volali toho input managera a z něj jsme si vzali metodou getKeyDown, takže pokud je stisknuto nějaké tlačítko a tam jsme zavolali keycode space. Takže zjistili jsme, pokud zrovna teď byl zmáčknut mezerník. To dělá tato podmínka, takže pokud je zmáčknut mezerník, tak proveď to vevnitř. A to vevnitř, co se bude provádět, je rigid body, takže ta fyzikální proměna zase aplikujeme na ní nějakou sílu a tentokrát to byla síla nahoru, která se násobila tou rychlostí skoku. Ale právě díky tomu, že to přidáváme přes addForce, tak to znamená, že Unity to v tom rigid body vypočítá na nějakou právě sílu. Ale ono dělá to, že ta síla ze začátku je 0 a díky tomu, jak přidáváme tu sílu, tak se jakoby zvyšuje a ten objekt táhne čím dál větší silou do nějaké strany nebo nějakým směrem. Díky tomu, ale když my držíme tu klávesu, tak ze začátku je takové zpomalené a pak teprve se to rozjede. Jakoby trvá mu to díl ten rozjezd, což fyzikálně je správně a my to tak... Někdy to tak chceme, pokud bychom zrovna požadovali takovýhle reálný fyzikální chování, například třeba když se rozjíždí auto, tak chceme, aby nejdřív pomalu se začalo rozjíždět a pak rychleji už zrychlovalo. My ale chceme tentokrát, aby to reagovalo téměř okamžitě, takže když máčkne šipku do stran, tak aby ten pes začal hodně rychle běhat do stran. Dá se to samozřejmě docílit tím, že zvýšíme třeba tu movement speed, ale nebude to úplně ono. Zkusíme to nějak jinak. Protože to addForce v podstatě ovlivňuje jakoby nějakou vnitřní proměnou velocity. Ta vnitřní proměna určuje, jakou rychlostí, jakým směrem ten objekt se pohybuje nebo tlačí. A díky tomu, že tu velocity budeme modifikovat přímo, tak jakoby tam nebude to zpoždění, které je způsobeno
tím, že my to přidáváme přes AdForce. Takže nejdříve si vytvoříme vlastní proměnou pro velocity, aby se nám s tím lépe pracovalo. Tak je to vektor 2 a pojmenujeme to vel, nebo tak vel jako velocity. A tak rovná se. A teď do toho přiřadíme tu velocity z toho rigid body. Takže tam máme rigid body tečka a její vlastnost velocity. Tak díky tomu jsme si do vel uložili velocity a teď to budeme modifikovat. Budeme to modifikovat přímo, takže nebudeme používat to AdForce, to si tady zakomentujeme. A místo toho řekneme well a xovou souřadnici nebo xovou komponentu, což znamená, že se to bude pohybovat poté, nebo aplikujeme tu rychlost nebo nějakou změnu té rychlosti a síly na xovou souřadnici. Takže xová souřadnice a to se rovná. Tak se jenom kouknu. Tak xová souřadnice. A tam necháme to samé, co bylo nahoře. Tak v tom původním, skopírujeme si to. A vezmeme si z toho xovou souřadnici. Jenom tak. Takže necháme ten výpočet stejný. Ale protože tohle celé dohromady by nám dalo vektor 3, tak my nechceme celý ten vektor 3, ani by to nešlo přiřadit. Můžeme si to ukázat, že teď to bude nadávat, že nemůže přiřadit vektor 3 do floatu, tak my si z toho vezmeme jenom tu xovou část. Tak, uložíme. A to samé uděláme u toho druhého. Tam si zase ale modifikujeme y-novou komponentu, to je ta nahoru. A zase vložíme do ní to samé, co jsme vypočítávali minule. Ale vezmeme si přímo tu y-novou část. Tak. Vložíme si to a přepneme se do Unity. Tak, teď se nám to zkompiluje. Vidíme, že tady už to změnilo. Tak, a zkusíme to spustit. Tak. A nic se neděje. Takže máme někde chybu. Tak. Kde máme chybu, zkusíme to zkontrolovat. Jo, už vidím, kde máme chybu. My jsme si to přiřadili do vlastní proměnné, ale tu proměnu jsme pak zpátky nevrátili tomu velocity. Takže vlastně nikde jsme pak ty změny ve velocity neaplikovali. Takže ještě zpátky pak musíme nm velocity a přiřadit mu. Tak. Takže teď už by to mělo fungovat, protože zpátky do tomu rigid body přiřadíme tu správnou hodnotu velocity. Tak, vrátíme se do Unity. Tak, opět se to zkompiluje a spustíme to. Tak, a teď vidíme, reaguje to okamžitě, ale je to trochu divoký. Zkusím vyskočit. Tak, a protože tady ta hodnota je hodně vysoká, tak odletěl někam do věčných lovišť asi. Tak, zkusíme to trošku zmenšit tady ty hodnoty. Tady tu dáme třeba na 20 a tady tu třeba na 10. Tak, je to dost velká změna. Tak, zkusíme to spustit ještě jednou. Tak, a teď už vidíme, je to daleko lepší. Už to vypadá daleko líp, takhle bychom to chtěli mít. A zkusíme vyskočit a ten skok taky celkem dobrý. Tak. Ale vidíte, pořád nám to skáče tady nahoře. Tak, takže máme vyřešený nějakou rychlost toho ovládání, takže to ovládání je teď daleko rychlejší, takové jakoby, že ten hráč
čeká, že když to zmáčkne, tak ten hráč bude reagovat okamžitě. Není to úplně realistické, ale o to nám za stolik nejde. Tak, ale co my uděláme? My budeme pokračovat. Tak, přepneme se zpátky do toho našeho kódu. A teď si spravíme to skákání jakoby bez toho, aby byl na zemi. Ten pes může skákat, i když není na zemi. A jak to uděláme? Pokud si všimnete, tak ten pes, když dopadne, tak vlastně se setká s nějakým. Tak. Tady ten collider se setká s colliderem, který je na té silnici, takže díky tomu nepropadne tou silnicí a vlastně na ní stojí. Co my chceme? My chceme, aby jsme nějak mohli detekovat, jestli pod ním je nějaký collider té silnice, nebo ne. Dobře, teď když vyskočíme, tak vidíme, že ten collider je od něj daleko a takže jakoby by to měl kontrolovat. Takže, co my uděláme? My vyšleme paprsek směrem dolů v určité vzdálenosti a pokud ten paprsek narazí na nějaký collider silnice nebo země, tak víme, že je na zemi a můžeme aplikovat ten výskok. Pokud ne, tak nemůže skákat, protože není na zemi. Tak si to teď zkusíme ukázat, jak se to dělá. Tak. Ukážeme si, jak se to dělá. A k tomu budeme potřebovat právě nějakou kontrolu toho, jestli je na zemi. Na to si uděláme novou metodu, takže stačí private metodu, která nám bude vracet bool. Tak, bool. Jestli je na zemi, není na zemi a nazveme ji is grounded. Tak, a co budeme dělat? V téhle metodě nejdřív si vytvoříme bod, odkud jakoby ten paprsek začíná a kam až běží, a pak ten paprsek vytvoříme. Takže logicky ten paprsek by měl asi začínat těsně pod tím psem a jít třeba jednu jednotku pod něj a kontrolovat, jestli pod ním je nějaký collider. Toho docílíme tak, že si vytvoříme nový vektor 2. A právě tak a nazveme si to Ray Start Position. Tak, odkud bude ten paprsek začínat. A přiřadíme si tam přímo tu hodnotu, tu pozici toho psa. Takže Transform Position. Tak. Ale říkali jsme, že si to dáme od ne od prostředka toho psa. Tam je jeho teď aktuální pozice. A dáme si to od spodku. K tomu potřebujeme zjistit vlastně, jak ten pes je velký, nějaké rozměry. Takže, než budeme pokračovat, tak musíme zjistit rozměry toho psa. To zjistíme pomocí rozměrů toho collideru, protože, jak vidíte, tak ten pes, když to spustím, tak nevadí. Tak má tady kolem sebe tu zelený rámeček a to je vlastně jeho rozměr. Takže stačí zjistit rozměry toho rámečku. Tak, nejdřív ten rámeček musíme získat, nějak se k němu dostat. Tak, takže vytvoříme si tady novou proměnou a ta se bude jmenovat box. Ta bude mít co? To bude objekt Box Collider. 2D ještě, tak 2D a nazvu to třeba BC jako Box Collider. Uložíme to a nejdřív si musíme načíst, protože tady neexistuje žádné rovná se New Box Collider, ale musíme to získat s pomocí komponenty. Takže get component. Tak, ale tady ta komponenta je
potomkovi, protože když se na to podíváme, tak ten skript nám běží tady, ale tady žádný box collider není. Ten box collider je až tady v potomkovi. Takže musíme si šáhnout až do potomka a zjistit, jestli má nějaký box collider. A to uděláme pomocí právě get component in children. Že získáme to, ten box collider získáme od potomka. Nebo podíváme se, jestli ho má nějaký potomek. Tak, box collider 2D. Já si kouknu, jestli jsou nějaké komentáře. Tak, zatím nic. Dobré. Tak, a budeme pokračovat. Tak, takže našli jsme si box collider. A budeme pokračovat. Tak, budeme pokračovat tím, že zjistíme ty jeho rozměry. Takže můžeme se vrátit sem. A tak, a tady si právě do toho restart position do hodnoty y, což je ta hodnota jakoby výšky, takže chceme začínat pod psem těsně, takže výšku musíme nastavit pod něj. Tak od té transform position odečteme právě polovinu toho rozměru toho collideru. Zní to možná trochu složitě, ale když uvidíte ten výsledek a věře to bude, tak to bude jednoduché k pochopení. Tak, chceme bounce.size y. Tak, a teď to vydělíme dvěmi. Takže teď tady ve prostřed jsme získali ten tady box collider, jeho jakoby okraje. Pak jsme z nich získali jejich rozměr, těch okrajů, a y-ovou hodnotu, což znamená výšku. Takže pomocí tohohle jsme získali výšku toho box collideru. Ale protože my chceme jenom z prostředka se dostat pod něj, tak potřebujeme jenom polovinu. A tu polovinu odečteme. Takže díky tomu jsme se dostali pod toho psa. A uvidíme, co to udělá dále. Takže chceme, aby jsme třeba v tom editoru ten paprsek viděli, jak funguje, tak si ho nějak vykreslíme, a to pomocí třídy debug. Třída debug, tak pomocí ní můžeme pomocí metody log vypisovat do konzole, ale právě má i metodu drawRay. A ta metoda nám udělá to, že nám vykreslí paprsek přímo v tom editoru. Tak, a ten paprsek vykreslíme od restart position, tak restart position až do vector down, vector 2 down, takže směrem dolů. A teď to vynásobíme nějakou hodnotou, nějakou vzdáleností. Tak, a tu vzdálenost si nastavíme na nějakou proměnou, takže přidáme si další public proměnou. Distance to ground a dáme to třeba na 1. Tak, no a stačí takhle. Takže chceme, aby on se koukal jednu jednotku pod něj, jestli tam je nějaký collider pod ním. Takže jestli je na zemi. Takže vykreslíme paprsek od téhle pozice po pozici směrem dolů, která je dolů o jednu jednotku. Tak, vybarvíme to červeně. Takže třetí parametr je barva a čtvrtým parametrem je délka trvání toho, jak dlouho ten paprsek bude vykreslen. Takže necháme to na jednu vteřinu, jednu sekundu. Tak a nakonec si ten výsledek toho paprsku, už teď už nejenom pro vykreslení, ale teď toho reálného, který budeme jakoby střílet dolů a tím testovat, jestli tam je nějaký collider, tak si to uložíme do proměny, která se jmenuje Raycast Hit 2D, nebo do objektu Raycast Hit 2D. Tak ten nazveme třeba
Hit. Tak. A teď zavoláme metodu, která je v Physics 2D. A to je Rayka. Tak. Dneska nemám psát. Raycast. Takže budeme vystřelovat paprsek dolů. Takže úplně stejně jako v tom debug, tak to bude zase od restart position po vektor jakoby směrem dolů. Tak tady nejdřív druhý parametr je jenom směr, třetí parametr je délka, takže tam to bude distance to ground. A tím prozatím takhle skončíme. Takže do proměnné hit si uložíme vystřelení paprsku, který začíná na restart position, míří směrem dolů a je dlouhý distance to ground, takže jednu jednotku. Takže tady to je ten reálný paprsek a ten nám, pokud do něčeho narazí nebo nenarazí, tak to uloží do té proměnné hit. Tak a pokud se uskuteční ten hit, pokud do něčeho narazí, tak si vypíšeme do konzole hit, tak, takže na to použijeme metodu debug log, tak, hit, a ještě k tomu vrátí true. Tak, a jinak vrátí false. Takže, díky tomu, že zavoláme tuhle metodu isGrounded, tak on vystřelí paprsek směrem dolů, zkontroluje, jestli pod ním něco je, pokud do toho narazí, tak vrátí true, pokud ne, tak false. Takže celkem takové logické bych řekl. Možná je lepší si to pak ještě třeba časem projít, pomalejc, pokud budete potřebovat a pochopit, jak to funguje. Tak. A tuhle metodu, jestli je grounded, jestli je na zemi, tak použijeme při tom, když ten uživatel zmáčne mezerník. Takže pokud uživatel zmáčne mezerník a zároveň ten pes je na zemi, takže is grounded, tak is grounded, tak tak mu aplikujeme ten skok, tu fyziku toho skoku. Takže takhle máme jednoduchou kontrolu toho, jestli vyskočil do výšky. Tak, vyzkoušíme si to. Tak. Už se nám tady přidal další parametr. Tak, distance to ground. Máme zapnutá gizmos, to je docela důležité, aby jsme viděli, co se tam děje. A vidíme, teď se tady vykresluje paprsek toho, jestli toho skoku. Je to zvláštní, protože bychom čekali, že to bude od prostředka. Ono to je od prostředka, ale je to od prostředka tohodle objektu a ne toho objektu player. Protože to máme takhle v kontejneru a vidíme každé ty, nebo ty rozměry jsou různé. Je to zhruba o 4 jednotky různé. To je tím, že jsme trochu špatně udělali animace. Takže jednoduchá oprava. Tenhle skript player move přesuneme do playera. Takže vypneme to. Tak. Tak skopírujeme si komponentu. Teď ji removneme. Přepneme se do playera a tady dáme paste component as new. Tak, zůstaly nám hodnoty. Uložíme to. Tak, ale máme tam problém, že my kontrolujeme, my hledáme rigidbody a hledáme ho v getComponent, ale protože jsme se posunuli o jednu níž, tak jakoby tady bychom ho nenašli, je v tom rodiči a tam my nehledáme. Takže my musíme to zavolat na rodiči, takže tam to je jednoduchá oprava, jenom transform, parent, takže zavoláme, najdeme si od téhle transformace toho objektu player, jeho rodiče a na něm zavoláme getComponent. Tak
A tady můžeme smazat in children, protože přímo teď už jsme v tom dítěti, takže stačí volat get component. Takže máme spraveno. Tak, uložíme to. A zkusíme to spustit ještě jednou. Tak, uvidíme, jestli se povedlo. Tak, teď už je to. Už je to pod tím psem, což je správně. Ale vidíme, nějak to nechce reagovat. Nic to nekontroluje, sice to ten paprsek vystřeluje, ale ten paprsek, tady ten červený, nikam nic jako nevrací. Nevrací žádný náraz. Když se na to podívám ještě jednou, tak vidíme, že ten paprsek je moc nízko pod tím psem. Zase je to trochu následek animací, takže opravíme to tak, že nebudeme to dělit pouze polovinou, jakoby nebudeme dvoumi, takže nebude nám to vracet pouze polovinu toho kolajdru, ale vydělíme to dvěmi a půl. Tak, tady můžeme float. Takže díky tomu nám to teď vrátí velikost toho kolajdru vydělenou dvěmi a půl. Tak, zkusíme to ještě jednou. Tak, vyskočíme a už je to správně. Dobře, teď ten paprsek už je dostatečně vysoko, aby detekoval ty kolize. Takže, ale vidíme, koukejte, co se děje, pořád nám to detekuje špatně ty kolize. Zvláštní, že ano. Tak se podíváme, co se děje špatného. Tak. A na to se podíváme tak, že si vypíšem, do čeho vlastně ten ray, ten paprsek, narazil. Takže tady do toho logu, debug log, si ještě připíšeme jméno toho, do čeho narazil. Takže plus a teď hit.collider, vlastnost collider, takže to je to, do čeho narazil, nějaká kolizní zóna, do které narazil, a její name. Takže nám to teď do logu, do konzole vypíše, do čeho narazil. Tak, zkusíme to spustit. Tak, a zmáčneme zedník. A vidíme, teď to píše hit road, teď když je na zemi, tak to trefí road. A jinak, když je hodně vysoko, tak to trefuje tady player, tady skáče na to. Tak vidíte, teď to hází, že narazil do playera. Tak to je trochu nesmysl, protože vlastně player kontroluje, vystřeluje ten paprsek, ale naráží to samo do sebe. Protože ten paprsek je mírně nad tím kolajdrem, tak vlastně jakoby projde tou kolizní zónou a řekne, narazil jsem sám do sebe. Takže ještě potřebujeme nějak oddělit to, co je hráč, co jsou ty objekty a co je ta země. Mohli bychom to samozřejmě kontrolovat podle toho jména, napsat tam podmínku if route narazili jsme do země. Ale to by nebylo moc dobré, protože třeba pak chceme narážet i do tohohle prkna. Takže bychom tam přidali pak už prkno a za chvilku další věci. Moc to není dobrý řešení. Vyřešíme to trošku jinak. A to pomocí další vlastnosti, kterou Unity má, a to jsou layers. Tentokrát to nejsou sorting layers. Sorting layers fungují pouze pro uspořádání 2D prostoru, jakoby jeho hloubky, ale tady to jsou vrstvy, které ovlivňují fyziku. Takže to jsou vrstvy pro detekci kolizí a tak dále. Hlavně pracují s fyzikou. Takže vidíme, že teď všechny objekty jsou na default vrstvě. My si vytvoříme několik vrstev, vytvoříme si vrstvu pro hráče, na které bude pouze hráč, pak vrstvu pro zem a pro ty objekty. Takže klikneme si třeba do hráče, tak do hráče a vybere tady nahoře v inspektoru je layer default, na to klikneme a dole je add layer, takže klikneme na to a tady máme
nějaké vrstvy. Už tady jsou nějaké předefinované. My chceme ale vlastní si vytvořit, protože tyhle nám teď nevyhovují. Takže vytvoříme si nejdříve vrstvu player, pak playable items a pak vrstvu ground. Takže vrstva player, playable items, ground. Tyhle tři nám budou stačit. Možná si říkáte, no ale tady není žádný uspořádání. Tady to není potřeba, protože tyhle vrstvy na sebe reagují nezávisle na tom, jak jsou tady uspořádány. Takže teď si ty objekty přeházíme do správných vrstev. Tak přepneme se tady přímo do toho player kontejneru. Vybereme vrstvu player. Tak, ono se zeptá, jestli to chceme aplikovat i na ty potomky. Ano, my chceme. Tak, teď se nám to aplikovalo a vidíme, že i player je na vrstvě player. Teď si vybereme některou z těch silnic. Tam vybereme vrstvu ground a aplikujeme to. Díky tomu všechny vrstvy, protože je to prefab, tak všechny silnice teď jsou na vrstvě ground. Třetí, tak protože to prkno se bude chovat taky jako země, tak si ho taky přesuneme na vrstvu ground a zase aplikujeme. A ty ostatní objekty, které jsou, takže meteorit a satelit dish, satellite dish, tak přeseneme na vrstvu playable items. Tak, aplikujeme to. Tak, uložíme to. Takže teď už ty všechny ty hlavní objekty už mají vlastní vrstvu a díky tomu můžeme nějak říct, do které vrstvy jsme narazili. Jestli jsme narazili do země, do toho objektu a zároveň díky tomu ale budeme moci říct, že jestli jsem narazil sám do sebe. Takže spustíme to a vidíme, nic se nestalo. Pořád je to stejný, pořád to zase trefuje player. Tak, ještě to musíme nějak tomu nastavit, které vrstvy mají spolu reagovat. Proto je v Unity taková tabulka. Najdete ji, pokud přejdete do Edit, Project Settings a v Physics Studio. Physics 2D, 2D. Tak a tady vidíme tabulku nebo nějakou mřížku toho, které vrstvy s jakými reagují. Vidíme aktuálně, že všechny vrstvy reagují se všemi. Takže ať narazí kterákoliv vrstva do kterékoliv, tak si navzájem předají zprávy o tom, že do sebe narazili. A zároveň se to kontroluje, jestli do sebe narazili. Všechny je odškrtáme, protože nechceme si mezi sebou předávat zprávy. Díky tomu, že to všechno odškrtáme, tak můžeme někdy ušetřit dost výkonu, protože ten výpočet toho, kdo do koho narazil, může být někdy dost náročný, hlavně pokud máme hodně objektů a pak ten výpočet samozřejmě trvá dlouho a díky tomu se nám může ta celá hra zpomalit. Takže tady to je nejlepší, úplně mít odškrtané a pak až to, co potřebujeme si zaškrtnout. Takže chceme, aby playable items navzájem reagovaly se zemí. Takže pokud playable item dopadne na zem, tak spolu budou reagovat. Budou si předávat ty kolizní informace. Zároveň, aby playable items reagovaly na playable items. Aby třeba tyhle dva meteority navzájem se od sebe odrazily. Chceme, aby player věděl o ground. Chceme, aby on uměl narazit do země. Taky chceme, aby player dokázal narazit do playable items. Takže vidíme, ale nechceme, aby player reagoval na playera. Nemusí reagovat sám na sebe. Takže stačí nám tyhle čtyři zaškrtnuté. Tak, co je dobré, když tak si pak vyzkoušet třeba nějakou odškrtnout a kouknout se, co to udělá ve hře.
Můžeme si to klidně ukázat, tak třeba kdybychom playable items navzájem nereagovali spolu. Takže playable items a playable items by spolu nereagovali. Spustíme hru a koukejte na ty meteority. Vidíte, navzájem si nepředali ty zprávy o tom, že do sebe narazili. A tak vlastně jakoby se chovají, jako kdyby ten druhý tam vůbec neexistoval. Takže necháme to škrtnuté, protože chceme, aby spolu reagovali. Tak. A vyzkoušíme toho našeho psa. Tak, vyzkoušíme vyskočit, ale vidíme, pořád to háže hit player, pořád to kontroluje, jestli ten Ray narazil i sám do sebe. Nebo jestli narazil do playera. Možná si říkáte, proč jsme to celé dělali. Teď to může znít nelogicky, ale uvidíte, že v budoucnu to ušetří spoustu práce, ale co je hlavní, přímo teď v kódu už budeme moci říct pomocí toho Raye, jestli jsme narazili do země, to znamená třeba i prkno, i silnice, nebo jestli jsme narazili do toho playera. Takže vrátíme se do kódu a ten Raycast má ještě další parametry, nepovinné. My si je vyplníme a když se přepneme do téhle, do tohohle Raycastu, tak vidíme, že další vlastností nebo dalším parametrem, který můžeme předat, je layer mask. Takže předáme mu, která maska, jenom na kterou masku má reagovat. Takže chceme mu předat jenom tu zemi, aby reagoval jenom na to, když narazí do země. Takže musíme tu masku nějak identifikovat, ale my je máme pojmenovaný jmény. Ale ono to chce int. Tak na to má Unity právě zase managera pro layer mask, pro ty masky. A my si tu masku, to její číslo, ten její int, uložíme do nějaké proměnné, aby jsme to nemuseli pokaždé volat dokola. Takže teď si to dáme si ground, pojmenujeme si to ground mask, tak a bude to int. Zase si to nastavíme až ve startu. Tady myslím, že by to fungovalo i tady nahoře, ale není to moc pěkný, radši to uděláme až ve startu. A tady to bude. Takže tady dáme ground mask, rovná se, teď zavoláme toho managera pro layer mask, už se nám nabízí. Pro ty masky a tady je get mask. Tak vidíte, že nám to vrací int, tak get mask a teď mu předáme nějaký string, předáme mu název té naší vrstvy, takže to bude ground. Takže máme ground mask, víme, která vrstva je země a předáme mu to. Takže dáme mu ground mask, tak a teď on kontroluje, jestli z téhle, od toho začátku vystřelí paprsek, vystřelí ho směrem dolů, ve vzdálenosti jednu jednotku a kontroluje pouze pokud narazil na tuhle masku. Takže teď máme hit, necháme to stejné a koukneme se, co nám to vypisuje. Tak. Takže vyskočíme a vidíte, teď už to nereaguje. Takže vidíte, reaguje jenom na hit route, tak a teď i když mačkáme jako bláznivý ve vzduchu mezerník, tak už to na nikoho nereaguje. Reaguje to jenom na tu zemi. Což je přesně to, co jsme chtěli. Tak. Takže máme teď reakci pouze na zemi. Takže díky tomu jsme opravili trochu to chování té fyziky. Dneska jsme si tak ve zkratce ukázali, jak trochu vylepšit ovládání, aby reagovalo i hned. Právě pomocí toho, že nepředáváme tomu RigidBody ty add force, ale přímo měníme tu velocity, tu hodnotu velocity. Jo, potom jsme si zkontrolovali, jestli už jsme na zemi, jestli ten výskok provádíme na zemi nebo už někde ve vzduchu. V podstatě
Díky tomu můžeme třeba implementovat i dvojskok, pouze s kontrolem, jestli už jednou, pokud byl poprvé grounded, pak vyskočíme po druhý a po třetí už mu to nedovolíme. Ale hlavní je teď, že jsme si zkontrolovali, jestli je na zemi, jestli může skákat.